Tak dobrý den, třído, já vás... Fuj, třído, co to tu tak smrdí? To bude určitě jako vždycky Zdeněk. Hej ty Zdeňku, víš co jsi? Jsi jak chodící popelnice. Tak teď, borce, ukončím totálně kariéru. A ty jsi zase jako kůrka od chleba. Prosím, proč jako kůrka od chleba? Každý na tebe šáhne, ale nikdo tě nechce.